manžel? Prosím? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No, už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Nezabíjejte mě! Prosím, máme ženu! Nedělejte to! Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít! Jen mě nezabíjejte! Pane Bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdravy. Ah, do hajzlu! Ty zasranej hajzle, ty! Henry, jsi v pořádku? Dobře. Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Jo, krvácí všude kolem. Doveste mě k El Grecovi. K zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Vibru. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Pomodli se, kreténe. Hezký boty. Do prdele, mají to míky. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel.